5, všichni lidi, top 10, famous, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Vítejte u další topový dvouminutovky, která tentokrát bude fakt fofr. Čeká nás hned 15 nejhorších záchodů světa. Jedna z věcí, kterou při vykonávání potřeby člověk vyžaduje, je soukromí. Tady to ale neplatí. Koukat se na to, jak močíte, totiž mohou všichni lidi z parku. Na soukromí si asi nehrají ani tady, i když chápeme záměr, není nad to některé činnosti sdílet s ostatními. Kdyby byly tyhle záchody plně obsazené, nechtěli bychom být tím, na kterého vyjde pisoár v rohu. I mistr Stavas se někdy utne, tady prostě bylo málo místa na dveře. Tak se udělali se speciálním výřezem přímo na mísu. A místem se šetřilo i tady. Z tohohle záchoda musí být prostě všichni nakřivo. Když se na velké po toaletě nenajde toaleťák, může to pěkně vytočit. Upřímně, ale ani tenhle způsob není dokonalý. Kolik papíru budete potřebovat, musíte před vykonáním potřeby prostě odhadnout. Pro závislácký jedlíky je ale asi ideální mísa hned vedle ledničky. Otázka je, komu pak může v téhle kuchyni chutnat. A teď pozor, takhle vypadá záchod pro kouzelníka, liliputa nebo někoho, kdo se tak bude moct ohnout a už se asi nenarovná. Proč tady jsou u záchodů dveře, nevíme, ale na to se v nejtěžších chvílích háže bobek. Možná tu jsou tyhle speciál dveře proto, aby ostatní neviděli, jak se u toho dotyční tváří. Nesmyslné dveře na toaletě pro zvědavce ještě jednou a ještě jednou opět šetření místem. Majitel téhle zvláštnosti může jen doufat, že záchod se hned tak nerozbije. Těžko by se do něj dostával. V jednom vodovodu teplá voda, v druhém studená. Nebo možná mýdlo, ale vsázíme spíš na to první. Úletem jsou i naprosto nesmyslné záchody, které nainstalovali v Austrálii u baru Surfers Paradise, i když uznáváme, že tenhle Santa Claus to prostě trochu přehnal. Co se takhle během vykonávání potřeby vysprchovat? Jo, když se řekne dva v jednom, může to dopadnout i takhle. No a v tomhle případě si myslíme, že jde spíš o umění, i když trochu přehnané. Pro ty, co se chtějí učůrat k smrti, ale fajn zkrátka. Tak jaký záchodový umění se líbilo nejvíc vám a jakou přehlídku bizáru byste chtěli příště? Napište do komentáře, přidejte like pro další topovou dvouminutovku, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!